Ahoj, dneska si natočíme jízdu ve Škodě Octavii třetí generaci, model 2019. A co tady bude zajímavého? Tento model Škody Octavie je s výbavou Active. Tudíž má vepředu obyčejné halogeny, jak na dálku H7, tak i na tlumená světla H7. Původně tam byly originál nějaký Osram. Samozřejmě jsem si zkusil teďkon koupit přímo homologované od Osramu opět, ale LEDky. Tady vám dám do popisku, o jaké se jedná. A tady jde o to, že musíte si najít na jejich stránkách opravdu, pro jaký vůz můžou být tyto LEDky H7 nebo H4. Jestli je v tom seznamu, kde provedli tu homologaci, jak na ten vůz, tak samozřejmě i do toho světlometu. Takže vlastně to musí být v tom seznamu, ten váš vůz. Pokud tam není, tak bohužel to zatím nemůžete namontovat do toho vozu. Samozřejmě určitě časem budou přibývat další vozy, určitě to je nějaký nákladný, na vlastně ta homologace něco stojí. A je to vlastně takový certifikát od ministerstva dopravy, že ten bus je vlastně technologicky uspůsobený tady k té vlastně diodě, a ta způsobilost je takový osvědčení, který si vytisknete, a musíte ho vozit ve voze. Další podmínka je, aby jste si nalepili do motorového prostoru takový štítek homologační, který naleznete také v krabičce. Tady vám dám taky do popisku, jak vypadá ten štítek, který si tam nalepíte. Dělám si teda jízdečku, takže to rozjedeme. Nedisponuje to tady náklonem světel proti oslňování, to znamená, když se auto bude pohupovat různě, třeba tady na tom železničním přejezdu, nebo se zhoupnete na nějakých hrbolech, tak stále to svítí stejně, když to ty auta, která mají senzory na přední i zadní nápravě, tak oni mají za úkol vlastně to světlo naklopit jako by směr dolů anebo nahoru podle toho, jaký je vlastně pro ně výchozí stav. Ono to je vždycky takový, že když se nastartuje, tak se otestují světlomety, záleží s jakou výbavou jsou jako laserové, matrixové, můžou být obyčejné LEDkové, tak se naklápej od zhora dolů, otestují se, spadnou do správné roviny, kde to je seřízený, a od té doby pracují. Pak jsou samozřejmě světlomety, které třeba vykreslují, a ty už jsou, že se nejen seřizují výškově, ale i do stran, takže si různě pohrajou s tím světlem, zkusí všechny úhle a zjistí, že všechno funguje v pořádku, dají se teda do toho základního nastavení, co je, a jede se jízdou. Takže už to je kapánek složitější, tady to je hodně, hodně jednoduchý. Tady máme ve vesnici zatím osvětlení obecní, tady lampové. Tady vidíte, že před vozem pár metrů, třeba 5 metrů před vozem, je tmavo. Je to díky té parabole způsobené, že není to ten originální světlo faceliftové LEDkové, protože ty už mají sobě speciální modul LEDkový. Samozřejmě ten LEDkový modul, to víte, jak to zhruba vypadá v té faceliftové, to je taková čočka. Samozřejmě pak dálková světla, to už je zase další jiná parabola, a ta už je opravdu odrazová. Tam vevnitř jsou LEDkové moduly, čtverečky, určitě mají své nějaké označení, a od nich se zase odráží světlo přes parabolu ven.
různá, různé světlomety s LEDkou technologií, někde jsou teda LEDky, jak jsem říkal, v parabole, v odrazové, a nebo jsou už v nějakých takových čočkách nebo v takových modulech. Bývají třeba v těch reflektorech stále, v těch odrazových, třeba Dacia to má ty levnější vozy, tak tam jsou ty moduly vlastně takové naletované LEDky, takové malé LEDky. Je to teda přímo modul teda, ale jsou tam LEDky a ty teda svítěj a od nich se vlastně odráží světlo od ty paraboly dál do předějc, ale ty LEDky vlastně nevidíte, že jsou většinou na horní straně naletované v tom reflektoru. Takže tady si můžete všímat ohraničení toho světla. Světlo to je příjemné, je teda studené. Původní halogeny bylo světlo teplé, taky příjemné, ale bohužel ne s takovým výkonem. Musím říct, že prostě v dálce se to ztrácelo, což byla obrovská škoda. Že i ty s tou teplejší barvou halogeny, ta vatáž tam je prostě slabší, je to škoda. Je to schválně proti osilňování samozřejmě, 55 W nebo 60 W na dálkový. Je to všechno takhle schválené. Tyto LEDky mají 19 W. S výkonem 19 W. 6000 Kelvinů, 12 V teda. Nemám tady žádný ten předřadný nějaký modul. Při výměně těchto ledek nehlásilo mě to žádnou chybu, což je fajn. Jako takhle vidíte, že jako doleva, doprava to svítí, to jo. Jenom musím podotknout, že myslel jsem úplně ty jakoby krajnice úplně levý a vpravo, jo. Úplně takový to, co usvětluje většinou ta mlhovka corner, když se zatáčí do vlastně zatáček, tak to přesvětlování těch s těma mlhovkama do krajů, tak tam to je velice příjemné. Tady ty LEDky samozřejmě úplně opravdu teda svítěj. Zapnou mají teda dopředu hlavně svítit. Tady ty momenty právě, když se vyjíždí vejš a zase sjíždí, tak dochází k takovému krátkému oslnění, ale to je normální jev. To vlastně ty senzory na těch nápravách, oni taky nevidí, že je kopec nahoru nebo kopec dolů. Jo? Ty senzory hlavně korigujou, když se auto zhoupne nebo je více zatížený, tak aby neosvětlovalo stále vlastně účastníky proti vám, proti jedoucím takhle v té tmě.
vždycky dojde, bohužel, k nějakému menšímu. Ale jsou to jenom takhle v těch horizontech, těch vlastně, co jsou ty kopečky nahoru a nebo když najedete na něco vyššího, tak tady ta korekce světel bohužel není. Nebo když je zvlněná silnice, houpe se, se světlama nikdo nepracuje, jsou tak nastavená napevno. Tady vidíte jasný ohraničení těch letkových světel, kam dosvítěj. Nesmí svítit samozřejmě do kabiny vozu, proto to je takto seřízený. Jak jsem říkal, po pravici to je zvýšený, ten paprsek světla, abyste viděli chodce, chodníky, krajnici lépe. Pojedu horší silnici, takže vidíte, že auto se různě pohupuje. Teď to houpání různý nahoru dolů. No. A teď už vyjíždíme teda opravdu na silnici, kde není pouliční osvětlení, takže krásně uvidíme osvětlení. Tady vám můžu ukázat, jak vypadá dálkový světlo, tlumený. Tady se dá říct, že už můžete jezdit skoro furt s tlumenýma, protože krásně vlastně osvětluje silnici. Tady si dáme dálkový. To vypadá docela dost vtipně. Ale nebojte se, má to víc takto vozů. Prostě dálkový světla mají typicky halogenová, halogenovými žárovkami a lumená jsou vybaveny ledkovými světly. Jak říkám, teď se to často je třeba Dacia, takže tady neviděl v tom nějaký velký problém. Stejně se jezdí častěji na lumená světla, pokud jezdíte na vesnici nebo ve městě. Takže takhle to svítí příjemně. Značky osvětlené skvěle, ty opravdu se odráží perfektně. Jestli vidíte i jakoby vepředu, už odrazky už reagujou. To mám jenom tlumená světla. Jedu zase na takový kopeček, takový horizont. Si to svítí perfektně, v dálce se neztrácí, neslábne, což má prostě výhodu.
při montáži dávejte pozor, jak můžete nebo máte uchopit tu letku, protože vzadu je aktivní chladič nebo větráček, aktivní chlazení. Takže abyste si nepoškodili ten větráček. Po zapnutí totiž na letky ten větráček ochlazuje elektroniku. Je to celý vlastně ten letkový modul. Protože tam vzniká vyšší teplota, tak je potřeba to chladit. Proto například tady faceliftové musíme vyměnit i ty zadní uzavírací vlastně dekly těch, vlastně těch světel, protože závěry nemají žádné otvory a jsou vyrobeny z odolného plastu a samozřejmě homologované na tento světlomet. Bez těch zadních krytek vlastně tento bus nemá co dělat na cestě a nesplně ty parametry, které vám výrobce určil. Od toho pak vozíme technickou způsobilost na tom vytisknutém papíře, na tom certifikátu, kdy to je schválený přímo ministerstvem dopravy. Že můžete užívat na tomto voze, i když máte paraboly pro halogeny, tak to je tato vlastně za letku je už legální na pozemní komunikací si můžete vlastně provozovat jízdu. Ale jak jsem říkal, nejsou tam všechny vozy. Myslím, že jsem jenom nakoukl také na tu Škodovku. Je tam třetí generace Škody Octavie, faceliftová, nebo faceliftová. Myslím, že tam byl nějaký super City Go. Myslím si, že to je step všechno, ale tady mají být jakoby přibývat. Cena nemusí být takto konečná. Já je kupoval za 2990 korun. Samozřejmě vám tam na těch stránkách od Osramu poraděj, v jakých obchodech to můžete koupit. Dále můžete si prodloužit záruku na 5 let až, pokud vám to odborná firma namontuje a seřídí. Pokud dostanete na to přímo papír od firmy, fakturu, můžete dostat až 5letou záruku. Což je taky fajn. Co bych vám ještě k tomu řekl? Za ten, že se s tím jezdí dobře. Chce si na to zvyknout. To velký rozdíl. Máte najednou živo před očima. Prostě najednou více vidíte věcí, najednou vidíte více ostrých věcí. Ostrý obraz. Poliční osvětlení to neskazí. Když jsem měl tady třeba obyčejnýma žárovkama, halogenama, tak myslím, že pouliční světlo svítilo víc než samotný světlomet. Teď už to je úplně naopak. Několikanásobně předčí to
vysvětlení. Je to určitě dobrá věc, hlavně z důvodu bezpečnosti. A bezpečnosti, myslím, vaší bezpečnosti i ostatní. Za prvé, že vy vidíte mnohem lépe, více předmětů, více věcí prostě, kvalitně osvětlených. Žádný nějaký slabý světlo tady se nejedná. Dále budete viděni od ostatních. Takže i ty druzí vás uvidějí. A je to taková vzájemná bezpečnostní souhra. Vy vidíte a oni vidějí vás. Za těch pár tisíc, co se vyplatí. To se opravdu vyplatí, než pak něco srazit, nedej bože někoho srazit, anebo že vás někdo přehlédl. Tak pokud se tomu vyhnete díky těmto letkám, tak se to několikanásobně vyplatí. Ta bezpečnost je úplně jasná. Není to pro žádný machrování, stále se jedná o obyčejné vlastně paraboly pro halogeny, ale už přizpůsobili tomu letky, takže náhrada za obyčejné halogeny už tu. Tak to už bude všechno. Já vám moc děkuju za sdílení, za lajky a budu se těšit zase příště. Tak ahoj!